Ahoj všichni. Vítejte zpět na mém kanálu, kde každý týden společně procházíme ty nejnovější akční letáky z českých supermarketů. Dneska se podíváme na Billa leták, který platí od středy 6. srpna do úterý 12. srpna 2025. Tak pojďme na to. Hned na první straně nás vítá super nabídka čerstvého ovoce a zeleniny, například sladké melouny nebo česká rajčata za skvělé ceny. V horkých letních dnech ideální volba. Pokračujeme dál maso a uzeniny. Billa opět nesklamala. Kuřecí prsní řízky za výhodnou cenu, šunka nejvyšší jakosti a čerstvé mleté hovězí. Pro milovníky grilování je tu taky široká nabídka marinovaných specialit. Na mléčných produktech můžeme také ušetřit například jogurty Billa Bio, sýry značky Clever nebo máslo v akci. A nesmí chybět ani výběr rostlinných alternativ pro vegany. Z pečiva mě tentokrát zaujaly čerstvě upečené rohlíky a oblíbený chléb s kváskem. Voňavé a ještě za pár korun. Na stranách věnovaných nápojům najdeme chlazené limonády, ovocné džusy, ale i piva a vína v akci. Perfektní na letní večery s přáteli. A co domácnost? Billa nabízí i slevy na čisticí prostředky, toaletní papír nebo třeba kapsle do myčky. Praktické věci, které se vždy hodí. Nezapomeňte také využít Billa Bonus Klub, kde můžete získat ještě více výhod a slev s vaší klubovou kartou. Tak to je z dnešního letáku všechno. Napište mi do komentářů, co vás v nabídce nejvíc zaujalo, nebo co si plánujete koupit vy. Nezapomeňte dát like a odběr, ať vám neutečou další letákové novinky. Mějte se krásně a nakupujte chytře. Ba-ba-da.
Ba-da-ba-ba.